večer. Dobrý večer. Dobrý večer, milí diváci divadelní, samozřejmě přeju dobrý večer i vám, milí diváci televizní. Přátelé, já bych rád téhleté chvilky využil teď k tomu, abych jednorázově vlastně odpověděl na dotazy, které poslední dobou často dostávám od diváků. A sice ten dotaz zní, proč se v tomhletom pořadu prakticky neobjevují žádní politici. Důvody jsou vlastně dva. Jeden je ten, že jak víte, teďka prožíváme takový horký volební podzim a to je čas, kdy je účast politiků v televizních pořadech přísně hlídaný. Žádnej nesmí dostat víc, než na jaký má nárok a je to limitovaný ten čas dokonce nějakým zákonem a nevěřili byste, jak se navzájem hlídají, aby tamten nedostal větší prostor než tamten a chodí petice a stížnosti do televize. Dokonce to šlo tak daleko, že prý přišla do televize teďka stížnost nějaký romský iniciativy, si Romové stěžují, že v televizi dostávají minimální prostor. Tak se to nějak řešilo, co jsem slyšel, tak snad se to vyřešilo tím, že se teďka častěji bude vysílat pátrací relace na stopě. Tím, že ten čas politiků v televizi je limitovaný, samozřejmě to neznamená, že by se o politicích jako tak, a o politice nedalo mluvit. Samozřejmě to nikdo nezakazuje, mluvit se dá, takže i v tomhletom našem pořadu, pokud se v té politice občas vyskytne něco úsměvného, je možné o tom, a občas se opravdu něco takového objeví. Já jsem zrovna nedávno, nevím, jestli jste to zaregistrovali, někde v nějakých novinách takhle v rohu jsem našel takovou omluvu tiskárny, která tiskla